Takže čau to lidi, tady je Didas a vítám vás u mého dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. Jsem tady na S2 Wolfen, dostal jsem tenhle účet od jednoho kluka, chtěl, abych ho zveřejnil, tak ho zveřejním. Někde se objeví tady asi jak je ta postavička, tak tam ten obrázek, ta jeho fotka. No a my jdeme hospodu, už jsme se máme hotovou. Do půl ještě jsem se nekoukal. 200, ne, to je horší. Takže já stranu do sebe asi. I když jednou houbičku mi... Jo, výdrž, to jsem přesně potřeboval. To jsem přesně potřeboval. Jo. Tak 124 jsem. Jo, kdybyste měl někdo lepší cech, než je tenhle, který je na pozici 121, tak mi napište do komentářů. A nebo mě pozvěte. Bude to lepší. Pokud je lepší pozice víc než, teda víc, menší prostě než 121, prostě lepší cech. Tak budu rád, že jo. Co jsem to chtěl, jo. Všichni slávy. 124 jsem nejmenší snad level. Budu muset dát nějakého kouzelníka, který má level asi tenhle. Zkusíme to, schválně. Když bych to mohl dát, no. Jo. Super, dal mi dobrou postavu. Ještě jednou ti říkám díky, jo, za tu postavu. Jsem ti moc nepodnikoval. Proti tomuhle jsem šel, toho jsem nedal. To měl velký level. Asi na tohle musím mít. To je mimo světě, ne. Prostě ne, zkusím ho. To nedám. I když jako ty vole, 12 000 HPek. Já to risknu znovu. Kritik. Dva, on nesmí dávat kritik, no to jsem... To už je v prdeli. Viděli jste to? 12 000. No nic. Zkusím to zase zítra. Tak. Teďka jsem na S6, kde jsem se založil účet. A potřebu... Jeden kluk tam psal, že... Já jsem tam psal status na tu naši stránku, abych hrál na jednom serveru. Tak mi napsal na S6, tak jsem se tam zaregistroval. Ale ještě... Jo, tady jsou úkoly, ale ještě mě nepozval. Takže čekám na signál. Tady jsem, jo. Tady jsem na S4, 14, pardon. Ahoj, nechtěl bych... Já se kouknu. Thomas 69. Thomas 69. A on má pozici 35. A my máme 83. Jasně, že chci. Jasně, že chci. Tyhle, to je blbá otázka. Wow, jsem tam. Super. Takže tady, kdybyste někdo měl lepší cech, nejdu. Pozice 35, prostě úplně boží. A dobrá zpráva, nejsem poslední. Jsem někde asi v půlce. Mají tady plno prostě. Myslím, že mají... Ne, ještě všechno na max, ne. Tak, mám nějaké elixíry. Jo, ještě bych potřeboval ještě tak na sílu. Jo, ne. Proč je to za huby? Já až bude někdy ten epický víkend. Tak asi tady na Blackberrymu. Asi na Blackberrymu bych
polhuby a pak bych protáčel, ale nevím ještě kdy. To fakt ještě nevím kdy. Jo. To mě fakt našlo, by se mi to hodilo. 206, ano, prostě je lepší. No nic. To si vylepšit. Zase arena. Tady, jak říkám, prostě lepší cech. Nehledám. 148. 150. Ten dlouho tady nehrál, takže to zkusím. To má větší damage a mám víc hápek. Už bych to mohl dát. To nechám, jsem docela napjatý, ale vypadá to, že vyhraju. Ty vole, kritik. Dobrý. Dobrý. Už jsem za půlkou. Já to přeskočím. Ty vole, takový kousíček. Paráda. A se vrhnu na podzemí. Tohodle blbečka nedám. Ale musím prostě na ně útočit, protože tohodle taky nedám, to je 200 level, já mu ubydu. Hovno. Tady má 90% životů. A já můžu až zítra, do zítra se mu to dobyde hápka, že? Takže já nemůžu. Tady toho skřítka, pan koláčka, to taky nedám. Potřebuji právě že ty houbičky, abych pak udělal epic víkend, abych tady najezdil třeba duvtipnou Kunigundu nemám vůbec. Mám jenom tam nějaký 3 věci. Bara jsem docela vylepšil. Nějaký ty věcičky, které jsem měl epic, že jo. Já prostě ho nedám, protože nemá nic nikdo. Tak já zkusím tohle, i když vím, že ho nedám. A pak mi tam psali lidi, že ho dali třeba na 136. levelu. Což nevím, jak to mohli udělat. A to měli asi toho kouzelníka, protože ten dává kritiky. Já s Varem proti, který má obratnou smlouvu, nic neudělám, že jo. No, takže tady taky super. Úplně šťastný. Tak a teďka poslední postava S26. Didas jsem tam v cechu s tím, jak se jmenuje, s Petenem. Teď je tady cechovní válka. Kdybyste někdo hrál na S26, teďka to nový server, a neměl, nebo byste začal a neměl byste kam jít, tak já vám řeknu, od kolikátýho berem levelu. Je to útočilo mě na nás, no, to nebylo hned jasný. Bereme od levelu 13, tady byste to měli mít. Bereme aktivní hráče od levelu 13. No, máme jedno místo, no, takže máme jedno místo, jak dobře umíte číst, takže Tondris opustil cech. Nevím proč. Pardon, já si udělám jenom tak. Tak. Já pak až dodělám, až najdu klíč, tady u toho jsem level 8, až najdu klíč, tak udělám z tohle taky podzemí. Tě nějaká sranda, ne? No, takže tady jsem na 18, prostě potřebuju 20. Mám teprve první, tam mám to strašidlo. A já ho nemůžu dát, protože je 22. A houbičku jsem si nechal, proč to, kdybych potřeboval jít znova, abych ji když tak dal. 17, 18, 15. Tak dám schválně. Má větší damage. On má víc HP, ale mám víc HP, který byl. Super, vyhrál jsem. Což je super. Já jsem totiž měl za peníze elixir, že jo. Ten okřídlený, takže je to paráda. A tady už se mi pomalu uchylujou boty, rukavičky. Za chvilku budu chtít kabát, čepičku, tohle všechno zbraň, kterou jsem měl na té postavě. Teď to bude fakt voříšek, já nevím, na co jde. Ale myslím, že inteligence, tak jdem.
prostě má damage 303, tyjo, já nedám kritik. Kritik, pojď, kritik! Tyjo, já ho nedám prostě. Já nevím proč, teď mám kritik 20%, proč ho nedám? Nic, no tady budu muset taky hnítku. A já se ozvu. Já se tady ty postavě se ozvu, až budu mít podzemí, abych když tak šel dál. Takže... Asi 2-3 hůličky, přeskočit je 23:16, takže už je čtvrt na 12. No, já už mám vlastně hospodu odbytou. Sestra na sebe. Dáme si arénu. To bych hraju 100%. Čeká, ale koukněte na to. 122 698 mám pozici. To je v prdeli. Tak schválně si ho dáme, já doufám, že jo. Ne, nedáme. To je v prdeli. Ty vole, já ho chci dát. To pěti, jo. Ty vole, tak to je v prdeli. No nic, no. Jsem čekal úplně zbytečně, tak děkuji, že jste se koukli na tohle video. Když taky se s vám líbilo a chcete další, tak dejte like, odběr. Kdybyste měli nějaký nepotřebnou postavu, tak mi dejte. Budu ji potřebovat na to natáčení, ale to není takový malý level. Tak třeba 50, když to už je lepší. Tak děkuji za shlédnutí a zdravím vás. Ty dás. Čus.